Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si dělám na dopravním podniku Jihlava trénink, takže můžeme na to. Teď, můžeš. Tak, co teď, Ondro? Tak, teď dej kameru do kabiny a tam klikni na to, aby se otevřel dveře a pak vlezeš těma dveřma, jo. Přesně. A počkej, a tohle je nasaď už vždycky, to je nasaď, nebo doporučuji je nasaď až za těma rezavýma výhybkama, protože prostě tady ty výhybky jsou tak blbý, že nepřejedeš ani 2 km v hodině a prostě je to vyprtlo. Nejde. Hej, to prčej, co má debilní fly. Okamžitě to vypí, ty co se tak jo, to je nasadě, doporučuji tě nasadit za rezavýma výhybkama. Protože ty troly, oni jsou retardovaný, ne retardovaný, ty výhybky jsou retardovaný, no. Nepředejš je ani 2 kiláky v hodině, aby troly s nima. Takže ty je doporučuji nasadit a za těma výhybkama, se tou bílou výhybkou, za těma rezavýma. Takže. Čo jsou tu rezavé výhybky? Za těma rezavýma, jo? Za těma rezavýma. To musím říkat, oni mají jméno ty výhybky, vole. OK. Takže jedem. A oni jsou retardovaný a nejdou přijet moc, jako třeba jedeš 2 km hodně a stejně tě vytrolej. To nevadí. Tak tady jsi jaký mě nasad už. Tak, teď si dám zachránou bezdu, aby si už nelítal nahodu. Jo, a jdeme nahodit trajbus. Co si mám nastavit? Zásil hodiče. Já to správně. Tak. Je to ten řidičák, nebo jak se to říká. Zastav se linku ještě. Zásil hodiče. OK. A víš, jak přihazovat výhybky? Ano, vím. Přihaz si výhybku, máš ji přihazenou? Jo, mám. Několikrát jsem klikl. To zastavím, tady odjíždí autobus. Tak stůj. Tak. Já tě mám nabukovat, jo? Netrop. Takže doprava. Ty se tady vyznáš, ne? Jo, tady jo. Bez nás se to na celé té hře? Jo, vyznám. Přestám přepojovat. No, okay. Tady musíš dávat bacha na to, na vytáčení, jo? Jo. A nezastavuj, jo? Nezastavovat? No. Dobře, takže bez... Opatrně. Jo. A před náma něco je. Už to vidím. Jak se tomu vyhnout? Já vím, jak se tomu vyhnout, pokud to není na... To je... Ale tak já vím jak, musíš si přehodit ty flyje na druhou trojku. Takže jsem risknul svůj život a přejel jsem ten bez na chvilku se prominul mi to Ondrášek, ale příště už mi to nepromíne. Tak. Ondrášek. Tak, můžeme jet, pane? Jo. Bacha, zadní dveře! To si dávej bacha. Jo. Tak můžeme jet. A po šichtě můžeme dělat blbosti. Ne po šichtě, po tréninku. Po tréninku, tak jsem zaspadnul. Ve městě, jo? Jo.
Lidi, slyšíte to? To je dobré, to je obejní prostě. Jo, je. A tady bacha, tady jsou takový ty, no. Nesmím udělat tři chyby, nesmím jít na červenou, musím jít na zelenou. Aspoň uvidíte lidi, jak se to řídí, jo? Víte, když budete mít situaci, takže Ondráškovi to takhle zabrzdíte. Jako pečko. Prostě když nějakou chybu rychle máte nějakou situaci, tak to tak pečkem zabrzdíte. Já ti si... Takže teď to jdeme vyzkoušet, jestli bude nějaká situace. Takže, Ondra? Jo, a těch šipek toho šipkovýho světla, to se nevšime, jo? Všimej se to bez šipky. Takže rovně, jo? Jo, nevšimej si té šipky, ale nevšimej si těch šipek, ale těch bez šipky. Pane, omlouvám se, lidi. Jeď, má zelenou. Někdo volal. Já nesnáším telefonáty, když při natáčení mi někdo volá. To je hrozné toto. Tak. Jdem. Se dej režim narušit, ne? Tak ale já zastavím na zastávce, jo? Jo, asi já mi nevším. Ano, ale zastavíš na konečný, jo? Jo. Si mám vybrat, ne, mobilní hotspot, ne. No tak si mám. Já si to, nebo to uděláme tak, že vypnu si Wi-Fi a bude klid. Wi-Fi, to ti nebude fungovat celý internet. To nevadí, aspoň to, já vím, že ne, ale nedoval se mi ten, kdo? Ajaj. Kdo to je? Kamo, to je reálný? Ne, ne. Není. Je to fake. Já odjíždím. Hele, nezastavuj, neotevírej mu, když má služený jízdu, tak nemůže nastoupit, jenom když je to nějaký tvůj kámoš. No jeď, co je? Víš, že tam máš obrubník, tak se nakoukej. Jo, tak se. Tak, jdeme. Už ten mekáč tam nevypadá to hodně, takže... Ten mekáč tu vůbec hodně nevypadá. No, kde je vůbec, byste ho zase řešili. Ty vyhybky jsou fakt... Takže jedeme dál, i s těma diatéma, že on je, jo? Bacha, dveře zadní, bacha, dveře zadní! Už zase. Ty vole, dvě čudlika, a jestli udělám... Ty vole, pozor, na ty dveře. Tak, ale byl, víš kdo, co to má? No tak asi. Tak ten dělal řidiče asi autobusu, no. Jako. Tak opatrně, já se bojím. Tak jedem. Zvládnu to, neboj. Tak, co to teď bylo? Jo! Situace byla opravená. Lidi, viděli jste to teď? A teď můžu jet, nejvíc. 30, OK. Co je zase? Proč to zase brzdí? Co to bylo? Acha, to byl ten obrubník, víš, že nejšíš na obrubník. Nemůžu jet víc než 30, nemůžu jet víc, že ne? No tak jako víc co. Ale nejezdí asi tak pomalu, jo? Tady 30 jo, ale jinak pak je 50, víc. Někdy to může dospát na 65. No a pojedu pomalu, jo? Jo. Že to jde u tebe slyšet, ty trobeň, a u mě ne, protože já mám s tou mene na Airbloxu, takže lidi. Jedem opatrně, no tak to nevytačím do... No tady je to blbě to vytočení, ale zvykneš se pak.
taky za začátku moc nešlo. A nabourá se, že jo? No, jsem to ale nevytočil, ale takhle jsem couval akty. Prostě viděl si umíš poradit, takže si zase tam rank zasloužíš, ale uvidíme nakon na záběru. Bacha, spadne ti fláje. No, to furt mi dělá něco. Tak a teď už doufám, že už... doufám, že... Ježiš, on jede tady. Ty... Já teď musím jít otevřeno, jo? Bohužel, je mi to líto. To mám zabežděné. Je, je to. Dobrý. Tak. A jdeme to nahodit. Uf. Ale dělám to hezky, že jo, Ondio, zatím. Ne, já děláš. Tak vás jsem čekal fakt takový ten úplně srapapácký konfrontí. Teď už by se zase naštval jak minule. Lidi, víte, jak to dopadlo minule? Ondio se naštval, protože jsem mu co? Skopíroval mapu. Jsi mi skopíroval a vydával si za svojí, no. A pak jsem přivolal kamery a... Nezapal se se ní. No počkej, a proč jsi mi dal unfriend vůbec? A protože jsi mi prostě tu mapu skopíroval, mi to docela našlo, no jako víc, musíš se zeptat, než něco uděláš. No, tak jedem lidi. Se začíná ženy, já si tam koukám na PC. Tak lidi, a teď pozor. No teď komu si to doufám, jestli jsi to přehodil. Nepřehodil, takže přehazuju. Musíš jít přehazovat, no. Hotovo. A takhle to řízení se začátku bude blbý, ale pak se prostě zvykneš a už to bude mnohem lepší. To dojedu bez těch baterek, no, ale asi ne, no. Pojď do zahrad, to se si. Po několikrát, kolikrát mi to ještě vytrvalej, pane bože, ale musím, ale zvyknul se lidi. Já děkuju strašně moc za 136 odběratelů, 140, ale nějak nám to kleslo. Hele, Ondro, dal jsi mi odběr na YouTube? Já se podívám, ale myslím, že jo, tak přesně nevím. Takže jdeme na to opět. Já jsem hlavně spokojený za svých asi 525 odběra, to už, tyjo, sever českých let, už mají dobrý YouTube kanál. A pak ještě jeden, lepší SDK, tam budu mít 90 asi s 8 videí, to je docela dobrý. Počkej, ty máš 500 odběratelů? Jo. Ajaj, no tak dobrý, jdem. Ty sedačky jsou ústecký, to je vidět. No, asi ano, ale... To jsou ústecký, no, protože ani jsou takové červeno-bílo, černý, jakoby. A co si chrán, ten nic? Ten nic? Ten si... Když, když tě trénuje a netrénuje on, nebo nesedí vedle mě, tak jako je to pohodě, ale jinak, když sedí vedle mě, tak tě tady třeba do cesty F3X-kem dá panelák. No to on bude trolit zase, no to já ho znám. A trolí, ale to jako, víš, to tam dělá občas, mě taky je to začátku na trény. Tady bacha na flyje. Spadli ti. Mhm, už si to dořek. Pozor, nejede to, pozor, nikdo nejede. Tak lidi, a já vám řeknu, až budu tam, u toho, na konečnu. Takže on dělí ripy nervy, ale sice jsem prošel. No, trošku mi prdly nervy, ale ne tolik jako, mě nikdy mi prdlo hodně. Zvládl jsem trénink a tady už vím, že jde pan nějaký kolega, takže lidi, myslete na to a nedělejte na jihlavě chyby jako já. Ale prošel jsem, takže čau.